Ahoj, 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 vítám vás Marcellino a jdeme se podívat v Cyberpunku do metra, které přibylo po poslední aktualizaci asi včera, kterou vydali. Tak se jdeme mrknout, co nás v metru čeká. Takže jsme nasedli do metra, uděláme si pohodlíčko. Můžeme si stoupnout ke dveřím. Já si myslím, že se dá chodit i po tom metru. A aspoň vidíte, co vás čeká. Tak si můžeme zase sednout. A budeme se dívat z okna. Akorát si myslím, že tohle teda jakože metro není. Metro jezdí v podzemí, tohle bych spíš nazval jako ne metro, ale vlak. Takže tomu dnes se říká jízda v metru v Cyberpunku. Každý si udělá o tom svůj vlastní obrázek. A tímhle se Marcellino loučí.